Ahoj, děti. Slyšeli jste to v neděli? Jirka řekl, že jsem opička. Ale já nejsem žádná opička. Já jsem medvěd. Medvěd, co umí už 9. A taky. Opice mají většinou ocas. A hlavně, opice nežijí v jeskyni. Tohle je má jeskyně v lese. A dneska budeme vysílat tady před mou jeskyní. A pozval jsem i Pecu, protože já nejsem žádná opička. Já jsem medvěd a mám svou jeskyni moc rád. Jestli už ten Peca jde, nevím. Kde ta jeskyně je? Tady, Peco. Je tady, ahoj medvěde. Ahoj, ahoj. Pozdrav děti. Ahoj kamarádi. Já jsem přišel na návštěvu k medvědovi, protože mě medvěd dneska pozval. To je úplně super. Tak tady bydlím. To je můj dům. Toto je tvůj dům, medvěde? Ano. To je tvá jeskyně, o které jsi mi tak vyprávil? Ano, a i jsem tady uklidil, když jsi měl přijít. Počkej, opravdu uklidil? Opravdu. Tak mám se na to podívat? Můžeš se podívat, mám čisté svědomí. No teda, já tě musím, medvěde, pochválit. Ty jsi to tak krásně tady vyčistil. Žádné odpadky, vynesené koše. Ano, ano, ustlaná postýlka. Ustlaná je postýlka, ustlaný pelíšek. No krása. Ta vůně. Počkej, tady něco smrdí. Ne, to voní děti. Počkej, ale... No, kdybyste to děti cítili... Mně připadá, že tady, medvěde, promiň, ale mně připadá, že to hrozně smrdí tady. Co to je? To je, prosím, nová rybí vůně, děti. Počkej, rybí vůně? Ano. Co to je? To jsem se snažil hodně. Šel jsem ulovit ryby, tak jako to dělají moji příbuzní, co loví lososy. Uchytil jsem rybu už před týdnem, jak jsme si dohodli tu návštěvu. A dal jsem ji tady uležet, aby to tu krásně vonělo. Jej, dámane. Ale vidíte, děti, že já se tady pořád tak jako šklebím, protože tady to ale fakt hrozně smrdí, medvěde, to promiň. To voní, ty tomu nerozumíš. Já myslím, že ty tomu nerozumíš, protože to opravdu smrdí. Já tam nemůžu ani vlézt dovnitř. To co je hrůza, že? To je hrůza. No toto. Počkej, a ty mě napadá, ale ty říkáš, že to voní. Ano. A já říkám, že to smrdí. Voní. Nebude to náhodou tím, že to, co medvědovi voní, tak mě smrdí a to, co mě voní, tak tobě smrdí? No já nevím, možná jo, děti, co no myslíte? No asi jo. Asi to bude tím, že já jsem člověk a to je medvěd. Takže já jsem medvěd. Každý to máme trošku nějak jinak. Počkej, a ty jsi říkal, že to je rybí vůně. Rybí voňavka. Počkej, a to myslíš? Já už to vidím. To myslí tady tuhle tu rybu. Ňuf. Je to tak? Ano, rybka ponožka. To je smrát. To je vůnička. No já nevím, medvěde. Prosím tě, můžu to dát trošku bokem někam? No tak dobře, aby ses tu u mě cítil dobře. No a mě by zajímalo, ale jak jsi chytil tu rybu? No to musíte jít proti proudu. Musíte si dát pozor, aby váš stín nepadal do vody. Pak si stoupnete nad hladinu, nachystáte si drápy. Jako takhle? Tlapu. A pak jen čekáte. A až ta ryba pluje, tak uděláte hop. A vyhodíte ji na břeh. A potom ji vezmete? Ano. Jej, damane. A to já ale neumím. Já když to? Jsem viděl rybáře, jako lidi, tak ti měli takovou židličku na břehu a měli takový dlouhý klacek, na to měli nějaký provázek a takhle s tím mávali a takhle nahodili a to čekali. Já nepotřebuju. Čekali a čekali a někdy nic nechytli. No to se někdy stává, ale musíš vědět, jak máš čekat a provázek nepotřebuješ. No medvěde, ty jsi dobrý. Jestli jsi tak rychlý, že dokážeš chytnout rybu, tak to jsi fakt dobrý. To jsem já, to jsme my medvědi. A teď mě ale medvěde, žádné opice. Teď mě medvěde napadá, že když už mluvíme o těch rybářích, že existuje takový jeden speciálně rybářský uzel. No, tak ukaž. Myslíš, že bychom ho mohli děti naučit? Určitě. Perfektní. Tak, existuje takový speciálně rybářský uzel. Říká se mu někdy rybařík a taky se mu někdy říká autíčka.
Autička, co mají autička společné s rybami? No, chvilku se dívej a uvidíš. Rybářský uzel slouží k tomu, že spojuje dva provazy a nebo dva rybářské vlasce. Jestli jste někdy viděli rybářský vlasec, tak to je vlastně takový silon. On je strašně kluzký. On vůbec nedrží. Proto se tam musí vázat speciální rybářský uzel a nejen tak ledajaký. Takže vezmeme si jeden konec. Na tom uděláme takovýhle uzlík, který se jmenuje... To je očko, to jsme si ukazovali minule. To je očko, kdo jste se dívali minule, tak jsme se učili právě tady takovéto malé očko. Říkali jsme si, že ono není skoro ničím důležité, ale teď vidíte, že je součástí toho rybářského uzlu. Takže má i tady nějaký úkol pro nás. Druhý konec, prostrčíme takhle ze spodu a takhle to zatáhneme. Oba dva tady ty konce musí jít zároveň. Trošku si ho potáhneme a kolem toho červeného lana uděláme ještě jeden uzlík. Zase očko. A musí zase ty dva konce jít spolu. Takže když to takhle zatáhneme, tak teď, Meriere, sleduj, protože teď uvidíš, proč se tomu říká autíčka. Protože to takhle krásně jezdí. A ještě jednou si to dáme, jo? Proto se tomu říká autíčka. Tak. Tenhle uzel se jen tak nerozváže. A já bych vám chtěl dneska říct, no, takové podobenství s rybářským uzlem. Podobenství jsou takové krátké příklady, které i pán Ježíš používal v Bibli, když chtěl něco říct o Bohu, o tom, jaký Bůh je, anebo chtěl ukázat něco o Božím království. Tady tenhle červený provaz nám znázorňuje Boha. Tady tenhle uzel očko je pán Ježíš Kristus. Tady ten modrý provaz, ten modrý konec, to jsem já. To je třeba můj život. A já jsem kdysi Boha neznal. Ale potom jsem se o něm dozvěděl. A stalo se, že jsem uvěřil tomu, že to, co jsem slyšel, je pravda. A v Bibli je napsané i, co mám udělat, aby mě pán Ježíš přijal. A já jsem zjistil, že jsem ve svém životě dělal špatné věci. A tak jsem udělal pokání. To znamená, že jsem prosil za odpuštění svých hříchů. Řekl jsem: Pane Ježíši, prosím tě, odpusť mi, že jsem si vymýšlel, odpusť mi, že jsem lhal, odpusť mi, že jsem dělal špatné věci. A prosím tě, očisti mé srdíčko. A Ježíš to udělal a stalo se, že jsem se stal Božím dítětem. Že Bůh mě skrze Ježíše Krista přijal za svého syna. Do své rodiny. Do své rodiny, přesně tak. No, ale tím taky nic nekončí, protože to je jenom začátek. Začátek nového života s Bohem. A já jsem potom začal Boha poznávat. Začal jsem mu věřit. Začal jsem mu důvěřovat. Začal jsem se učit dělat věci tak, jak on mě to učil. Začal jsem ho poslouchat. A začal jsem mít takhle s ním takový pevný vztah. Ale někdy v životě se stane to, že přijdou různé trápení, tráble, různé zkoušky a nebo různé napětí. A když takové napětí přijde, tak mě to se snaží odtáhnout od Ježíše. Ale když jsem s ním pevně spojený, tak s ním zůstanu a mám pomocníka, o kterého se můžu vždycky opřít. Ježíš mě nabídl to, že bude mým pomocníkem. No jo, ale taky, když ve svém životě třeba se stanu tím Božím dítětem, uvěřím v Ježíši, ale potom si dělám věci, jak chci, Bohu úplně až tak nevěřím. Nevěřím úplně tomu, co se píše v jeho slově a tomu, co on nám řekl. A tak s ním nejsem vůbec pevně spojený. A pak, když přijde takové různé napětí, když přijdou různé ty trable a překážky, tak se může stát, že se lehce Bohu ztratím. Když s ním nejsem pevně svázaný, tak to může mít někdy za následek, že můžu skončit daleko od něho. A už žádného pomocníka na blízku mít nebudu. A Ježíš říká, že mě i tebe má rád. Nikdy nás neopustí
a chce být naším pomocníkem. S ním jsme silní. To, co nás může oslabit, jsme jenom my sami. Když Ježíši nedůvěřujeme, raději si děláme věci podle sebe, nebo nebereme vážně jeho slova. Důvěřovat a spolehat na Ježíše, to chce pořádnou odvahu. Ale když to uděláme, tak můžeme zažívat, že máme toho největšího a nejsilnějšího pomocníka a ochránce, který nás vždycky podrží a o koho se můžeme opřít. Takový je Pán Ježíš. A máme o tom nějaký verš v Bibli? Máme o tom verš v Bibli. Ten je napsaný v prvním listu Petrově, v 5. kapitole v 7. verši. A je tam napsané: všechnu svou starost vložte na něj, protože jemu na vás záleží. Takže každé to trápení, každé to napětí můžeme, jak je tam napsané, vložit na něj. To znamená, můžeme ho poprosit o pomoc. A můžeme říct: Pane Ježíši, prosím tě, pomož mi to zvládnout, pomož mi to vyřešit, pomož mi tím projít. Pomodlíme se, Medvěde? Ano, pomodlíme se. Pane Bože, prosíme tě, abychom tě víc poznávali, jaký opravdu jsi. Abychom si jenom nepředstavovali, jaký jsi, abychom věděli, jaký doopravdy jsi. A aby náš život byl na tebe tak přivázaný, že když nám bude těžko, budeme se moct o tebe vždycky opřít. Amen. Amen. Pane Ježíši, my ti důvěřujeme a chceme tě více a více poznávat a děkujeme ti za to, že nám vždycky pomáháš, když o to poprosíme. Děkuji ti za to, že jsi vždycky tam, kde potřebujeme. Děkuji ti za to, že jsi silný a velký Bůh. Mm-hmm. Amen. Amen. No, a to je dneska všechno? No, myslím, že ne. Máme o tom i dobrou písničku. Tak jo, pojďme na to. Mně se Medvěde líbí tady u tebe v jeskyni. To je nejlepší jeskyně. A to je Medvědy. To je skála, že jo? To je pevná skála. Trochu na ní roste mech, ale jinak je úplně pevná. No, o Ježíši je v Bibli napsáno taky, že je jako taková pevná skála. To je právě to, když se o něho můžeme opřít, tak je to jako když se opřeme o skálu. Super. Ta skála nikde neuhne, že jo? Ta neuhne. Tak my vás naučíme dneska s Medvědem jednu písničku, která se jmenuje Ježíš je má skála. A v té písničce se ty vždycky ten jeden řádek, který zaspíváme, se dá opakovat. Takže můžete se k nám přidat a můžete se naučit opakování. Ježíš je má skála. Ježíš je má skála. On je moje spasení. On je moje spasení. V něho doufám. V něho doufám. On je štítem mým. On je štítem mým. Ještě jednou. Ježíš je má skála, Ježíš je má skála, on je moje spasení, on je moje spasení, něho doufám, něho doufám, on je štítem mým, on je štítem mým. Pane Ježíš je dobrý a můžeme mít tu odvahu do něho
svěřit tu naši důvěru. To je pravda. Medvěde, mě se moc líbilo u tebe dneska v jeskyni a na návštěvě. I když lepší to trošku bylo, když jsme vyhodili tu rybu. No, tak. Ale já jsem rád, ale že jsi uměl. Já když odejdu, tak já ti potom zase donesu zpátky. Abych to měl voňavé, že jo? Jo, a si to užiješ. Jo. Tak jo, kamarádi, je to úplně super, když máte nějakého dobrého kamaráda, tak jako já mám medvěda. A když ho můžete pozvat třeba k sobě na návštěvu. Ale pozor, když si pozvete kamaráda nebo kamarádku, nezapomeňte si doma ve svém pokojku uklidit. Jo, jo. Tak, ale já myslím, že to je medvěde dneska úplně všechno. Vlastně není. Aha. Pořád ještě nosíme roušky. Drží? Jo. Já mám dneska držím takovou speciální roušku. Takovou sportovní, že? Mhm. A my se s váma, kamarádi, i dneska rozloučíme naším společným heslem. Až nám skončí akce rouška, budou nám odstávat ouška. Ahoj příště. Ahoj. Těšíme se na vás. Ahoj.